Já jsem tam normální, to, světlo, nejsem přepálený nebo něco, já se nevidím. Přepálený, jak nebo jsem prostě v pohodě nějak, jo, jak ona. Dobrá, dobrá. Jak ona, to nebudeš? My Myslím, nasícený jenom. Ne, ne, tak, ne tak hezký, prosím tě, tak hezky nebudu nikdy. To, to bude dobrý vývod. Tak, Evelínko. Evelínka může být, či Evelín. E Evelínka. Evelínka může být? Evelinka. Uh -huh. Evelínka. Vítám tu po nějakých odkladoch Evelinku Delaj, rodinu Katarinu Dvořákovou. <laughs> Či ne, ne? Ty jsi Real Evelina Delaj? Já jsem opravdu Real Evelina Delaj. Evelina Delaj. Máme vždycky Delaj. Normálně Italka, poloitalka. E, tačka je Ital, mamka je těžká, ale narodila jsem se přesněji Trento. Itálie. Takže ne Liberec. Nebo nějaký, nejaký, na... ústí nad Ani plazaň, ani most. Že nějaký kamion nějak išel přes cez Liberec a zrazu si delají. Ne? ne? Normálně originál italka. Originál. Dobré, dobré. To Já přizávám máme. na svoji smrt. Test. Povez... A na rodinu. Povedz něco italský. Test. Čau, komis staj aj devro bejjoki, ty voglio fare un seso da molire. Kokos, to bylo sexy. To bylo dobré. To bylo dobré. dobré, že? Tam máme re, režisérku. Čau. <laughs> Čau. Dobré. Dobré to bylo, že? OK. To vidí. to vidí. to vidí. Já jsem si už spletu Já slovenský, český. Dobré. Prosím tě, aby jsme dokončili family, takže a sestra je naozaj sestra? Či to je len pro nějaký efekt, jakože budeme sestry, porno ja, sestry, bojeto? To, je moje to tak je, ono je to jako vidět, no ale vieš. Z vajca, víš? Sú určite nějaké špekulácie, podľa nás. No, so asi, no. Nevím o tom, ale jsme... Všetky špekulácie, které môžu být, existujú. Ver Ze všetkých s špekuláciu. Tak, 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 tak. Takže, takže je to sestra? Dvojče. Je ne, itala... sestra to není, to je dvojče. Dvojče? Počká, dvojče není sestra? Ne, to je dvojče. Dvojče není sestra? Ne, je to dvojče. To je úplně něco jiného. Píš do komentáru. Teraz fakt som sa, teraz si zabila. A teraz se robí srandu so mňa, či to je pravda? Ne, je to pravda, víte, není sestra. Protože to je z jedného vejce a když jsem když jsem v, nejde... v občance to je jako uvedené? Ako dvojče, alebo sestra? To není uver, uver, uvedené. To byl test. Hele. <laughs> si pozor dá, dá k tomu džusu. Napiju se, díky. Pouze <laughs> no. to džus, ne? Džus, džus, dobrý, kvalitný. To je teraz fresh, teraz jsem tam mačkal. Z tam vzádu. To ti nepovím radši. Ty jsi ale, ty uličík. <laughs> to ti nepovím. Uh, ty si nechcela moc na ten podcast, že? Na Nebo absolutně. asi faninka toho? Ne, je to vlastně můj první podcast. A jediný, A na dlouho jediný. Snad, uh, jenom jediný. Ó, ty, Já jsem opravdu hodně nabídek. Ano. Ale bohužel, bohudík. Ale moje nabídka byla neodolatelná. To vlastně ani nebyla nabídka. Víš to bylo, povac? že pokecáme. No, no, proč? no proč Protože ty si... Teda se bojím, čo pově. Protože tě vlastně znám z práce. Ano. Z práce. Počkej, teraz. Počkej. Aby to pochopili ty lidi z práce, víš? Oni to Vra. neberou, že to je práce. Jo, tak Takže ano. Právě proto pro no, práce. Ano, ano, ano. to je práce. Ano, ano. A mm, věřím ti. OK. Mám, mám dobré jméno na to, že mi můžeš věřit? Ne, ty máš dobré jméno na to, abych ja ti mohla věřit, ale ne, že ty máš dobré jméno. Já ja nemám dobré jméno? To nevím. Tak poču, ale já si myslím, že jo. Počula jsi něco zlé? Uh, ne. Dobré. Ani co dobré? Vzpomeň si. Nič? Nič dobré. Tak ne. Okay. Ani z... tak to bude asi ten důvod. Najskor. <laughs> <laughs> dobré. Pojďme na to. Um, ty jsi tu mám také nějaké poznámky na teba, malé, drobné. Uh, já ja ti chcem slúbiť jednu vec, že já ja ten podcast vediem tak, aby ho mohli počúvať a vraj počúvajú. Mám také informácie, napríklad právnici v aute, alebo tak, že nesmí to být nič, za čo by sa hambili. Podobne ako keď si ideš kúpiť do stánku Playboy, tak si ho koupíš a nehambíš sa. Překladám, uh -huh. Prekladám, nestydíš sa. Lebo to je prostě playboy, to je nějaká kvalita, drží to nejakú laťku. To uh -huh. isté se snažím. Takže nebudu tu žiadne triple a podobné kraviny. Hej, to necháme, to necháme na jiné podcasty a aj t... no, to kanál vypípam. No, Po druhé, myslím, nechám všeobecne tieto témy s inými ľuďmi na jiné podcasty. Takže Ten budeme, hlapu. budeme riešiť len normálne veci. Takže ty si úplně velmi, velmi veľmi rýchlo detstvo a takéto veci, čo vieš, mm -hmm. to, povinná jazda tak rýchlo. Takže si sa narodila v Itálii, normálnemu Italovi, a češ, češké mamínke ano. A potom se přestahovali do Čech kedy? Tam se kvůli jazyku len. Uh, v kolkých rokoch tvojich? V sedmi. V sedmi. Šest, sedm. Takže to si, sa, to si už vedela italský, asi logicky, že hovorí. Ne, naopak. Já ja uměla pouze italsky a musela, musela jsem se naučit česky. A, takže v sedmi česky, ok. Takže mamka na nás mluvila česky, na nás, říkám na nás, protože no, to dvojče. Ano, vojče. Vojče, jo, to, to, to ne, a sestra a my nemluv na nás takhle, nerozumíme. Aha. Takže, takže že, nechceme česky mluvit. Takže rodiče a doma hovorili italsky. Italsky, ale mamka pomalu, pomalu česky, česky. Okay. A samozřejmě to bylo pro nás těžké. Dobře. Ta čeština fakt není jednoduchá. Či, že, nějaký no, i, y. To mi hovor, proč hovorím co, jako, slovensky radšej, lebo to, není, je prostě... to není jednoduchý a v té škole potom se to tak odvíjí. Ale jako věš to povedať, pěkně. Podle mě všetko, všechno, hovoríš pěkně. Občas. <laughs> Dobře. a e, teraz chodí váš do Itálie, do Talianska? Jo, každý rok, každý rok. Ale jako dovolenka? Alebo... Ne, s rodinou, s mamkou, s tačkou. Na dlhšie. Jo, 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 třeba na 14 dní, a, měsíc. A kde, tak to je dovolenka, ne? 14 no. dní. To jo, ale tak... Jo, je to jako za rodinou, jasné, chápem. Za rodinou, tak to musí být trošku a... déle. Není ti například lúto, že nehovoríš si někdy, že sakra, proč se sa ty naši přestěhovali v mojich sedmi rokoch do této obyčajné České republiky, kde mají už a nemají more, nemají krevety, alebo si ráda, že to je tak, jak to je? Ne, ani ne, protože bych nebyla tady. A tady je OK, tým pádom teda. Jo. Takže nemáš nostalgické nějaké, když si v Taliansku Nemám, bereš to vždycky, jako... vždycky tam můžu letět, vždycky tam můžu a vždycky mám... Tu svoji rodinu tam, takže na. Tady si s tím povodě. Akorát, že mi mrzí, že někdy jsem v Česku. A to v Obča... Občas V lidi jsou takový. Ano. Chladní. Ano. Závislí. Ano. Zákařený. Zabručení takový. Nasraní. A vždycky udělají jenom něco pro peníze, ale nikdy to neudělají protože chtějí to udělat. Takže, no jasné, toto se hovorí o Čechoch, lidi, kteří cestují často, když přiletí, hned jsou takí, že ty koko zase tu, zase ty nabručaní lidia ano, ano Už, jo. už, už na letisku to vidíš, taxikář na nasraný, každý je nasraný. Dneska jsem měla tady dobrý taxikáře, ale to bude tím, že není z Česka. <laughs> ale v zásadě jsme radí, teda oba že tu žijeme, já těž. Ano, My to jinak nežil, kvůli, kvůli ekonomické a politické. <laughs> a zdravotnictvu. Zdrav jo, Máme jedno z no, najlepších je zdravotních na světě. Ano, protože v Itálii to je katastrofy. Na to, co nadáváme, ano, v Británii je všade brutálne. je to hrozné. Ano, Takže ano. jo. Ano, ale přitom to stále nadáváme, stále. Ano, ale to neznamená, že nemám ráda Čechy. No jasné, jasné. Ale je to prostě hrozné. Mali by si užit trošku biedy, aby zjistili, co to je peklo. Přesně tak. Že? Mm -hmm. Já když čakám například na nejdrahším CT v Evropě, čo je PCT na homolké, tak tam sedia lidi, a to by se tam v životě nedostali v Británii, to je tak drahé vyšetření, a on mm. tam jako já už tu hodinu musím sedět, se. no prostě na hovno všechno, úplně třeba v Itálii, mají vždycky uh, v Itálii jako kluci, nemají zuby. Jo, drahé. Protože tam se nedostaneš. Nedostaneš. Absolut, alebo Absolutně ne nic. Chápem, chápem, to ti on uvolním kábel. A no, Uvolněný kábel je důležitá vec, tak... uh -huh. No. Dobre, a teraz klasická otázka. Začala si s péčkom tak, ako niektoré túto súdružky, čo sedeli, že čakala som, mi bude 18 rokov a bolo mi 18 a hodina a už prvá scénka, alebo... Jako fakt? Ano, áno, áno, som to také dve dokonca. Díko. Alebo, alebo je to, bo prišlo to nejak pozdejšie. Koľko máš vlastne rokov, povieš? Lebo ty si taký typ, čo môžeš mať 17 a môžeš no. mať 30. Ja vôbec neviem. Zr... Sice mám jsem jsem taková, taková situace, že jsem teďka byla před... Uh, včera? No. V barceloně. A já vlastně tvrdila všem, že mi 30. Ano. Ale mě je 31. To byla v šoku. A já jsem hádala s tím hercem, že mi je 30. On. Tak si to spočíte děti, 31. Jo. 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 Já ne! To bychom tady nepovedali. Teda... To vyzeráš dobré. To je jako poklona. To jo. Dobré. Ano, takže bylo mi 10. července teďka. Dva týdny dozadu? 31. 31. No. A já říkám na interview všude 30. Jasné. Víš, proč? Já na to nejsem zvyklá. No tak to zaokrouhluješ, no to je čo. 30, já těž že mi mě... je... 31. Mm. Těž hovorím, že mi je 40 a je mi 52. Víš. No. <coughs> <coughs> to potom už s vyšším to zaokrouhluješ stále viac dolů, no. no hele, já říkám, že věk je pouze číslo. Ano, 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 ano. Můžem potvrdit. Že jo. Já se cítím sám na 30 a potom se uvidím v zrkadle, není sám? to 30, ale jakoby cítím se tak. Když vidíš sám, já jsem tě nepoznala minule. <sighs> prostě To bylo masakra. <laughs> jsme lepší. No vlastně, my jsme se nepoznali. Ne. Ty? My jsme se nespoznali v tom, já. v Ostravě. V tom výťahu, že? Jo. A potom Miša hovorí, kdy to byla Evelina, vy jste se nějak nepozdravili a jak čo, to byla Evelina. Já jsem koukala, koukala. Koukala. <laughs> Říkám, mladý moc V, Ostrave na Kleši, kdo teda nechápe, proč v Ostrave, tam jsme se středli. Tam si potom robila, jsem so měl interview, že který mám no, zápas. Jo. To epické interview, dobré, dobře. Yes, dobré. Okay, okay. Pojďme, pojď, ku klešu prídeme. Pojďme k, pojďme k tomu teraz. Takže je ti 31. Mm. 10. července. před slo... července? Aha pre jako 10. júla je můžete posílat kvety, dárky, auta, čokovo, které prostě, kupovat byty, nevím, prostě všechno k tomu přijdeme, jaké máš představy. <laughs> A takže dobré, pečko začalo, um, orientačně nechvíjeme. Věk? Uh, no, zhruba. 21? No, tak dlouho si nečakala. 21, určitě 22. Dlouho nečakala po té 18. Aha. A dobře, a teraz, keď už teda ti je 31, takže 10 rokov, ty slavíš 10 10 rokov v branži. Je, to musím oslavit, že? Šáňo nějaké? Dobré, po podcastě. Prosím. Po, počúvaj. A urobila, všechno by si urobila rovnako? Kdyby si to zpětně, sa, když sa otočíš, tak by si urobila všetko rovnako? Teraz myslím, jak globálně začať s tím péčkom, tak lokálně, že některé věci písně a nějaká, nenatočil Samozřejmě, a to asi, že? Asi že určitě něco... Ne... No, no, něco by si si odpustila. Už něco udělala jinak, ale zase si říkám, že kdyby to nebylo takhle, tak by to, tak by nebyla tady. Tu a teď. Tak tu a teď a jiný možnosti a... Ne. Neudělal bych nějak nic. Je, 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 takže dobré, ne, dobré. takže ne. To je dobré. Jsem ráda, jak, jak já jsem, K... jak jsem tady. Ano. A všechno. Dobré. Ne. Mm -mm. Takže tvoja cesta vyvrchodila u mě na jo. podcastu. Yes. Kdyby si nerobila, co jsi robila, tak kde si tu. Dobré, dobré, OK. Jo. Takže žádné nějaké ne. lutování čokoliv na nic. Dobré, dobré. pojď ještě něco italský. Tiamo. Kokos. Nevím, co to je, ale dobře to bylo. ti <laughs> Ty kokos, dobré. Ach jo, dobré, já tě těž, víš, že tě mám rád. Nemám aj to, ti rádi já A aj, aj tvoje dvojče, můžeme na to přijít potom kůdně. Tak prosím tě, uh, bavili jsme se o tom, že to meno, takže vlastně ty jsi jako já, ja, že vlastně my máme stage name, takzvaný, takže umelecké meno kdo nevie, máme vlastně naše vlastné. Ano. A to preto, lebo si to můžeme dovolit. Protože já ja bych Nesmysl abych jméno, uh, jakože, nevím, uh, Helenka. Dancians, oh, yeah. Spilas, oh, nebo XXL Dubiras, víš ne? Felina na Vrži... Felatio, oh, alebo jo, také nebo také něco. Cindy Propio, jo, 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 jo. Víš, že... okay, ne, okay, ne okay. Dobré, a ty máš výhodu velkou, zase přiznat, že, že, že máš pekné jméno. Exotické. Máš pekné mami. Pekné měno. Víš, některý nie, se musí premenovat tuto, aby byly Ital, Italí, Italky. A ty asi to máš. Nemůže mít to umělecké jméno uh, uh, třeba Indriška indřichová. To by asi nešlo. Kdyby jsem já chtěl italské jméno, tak jsem čo, Martin Bucaccio? Alebo uh, Bocaccio. Tu se Mar- Massimo Bucato. Massimo Bucato, dobré, zamyslím se na tým. To je hezky. ne? Až začnem kariéru v gejporne, tak si dám Massimo Ducato či Bucato? Bucati. Bucati, ok. <laughs> okay to je dobrá auto A to ještě stíhne, ne? Jeme 52, když to rozbehneme v 55, když může být. 52. Wow. Takže 50, když to, to rozjedeme. Počkej, jsem to... šokující. <laughs> Fakt? Ano, tak to byl zahrál jsi to pekně ale ne, to nevím. Ne, od no, od, kdy, od kde je 52? Ne, je, jak to může vědět? Já, že jak to může vědět? No, to můžu ty, můžu vědět. ty moju občanku vlastně nemáš, na rozdíl já o tvoje, že? Ne. Já mám občanku, hoši. Yes. Kompletně, podpis, to všetko. bývalý uh, produkční. <sící> bývalý z produkce, takže my máme od všetkých jako občanky. GDPR trpí sice, ale nevadí. A no. ta už neexistuje, takže dobrý. Ta už neexistuje. Už to mám. Ne, já. už, mám už uh, Prosím tě, teda taká otázka. Uh, čo, každý máme nějakou pověst a čo si osobně ty myslíš o sebe? Jako pověst? Ne, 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 ne. Co ti nejvíc škodí u lidí? z toho, jak funguješ, alebo nefunguješ, alebo jak sa prejavuješ. Či si myslíš, že máš niečo, co ti škodí, napríklad já ti pomôžem. Ja si myslím, že som občas arogantný. Keď nestíhám, vieš, a niečo občas tak, niekoho, tak ako... Řekla, a no, a tak, Takže čo, arrogantní Fetka. Fetka. Trošku, uh. trošku p... Pi- taky to Vypípáme, dobře. No. Uh, nevím, pomožte mi. <laughs> Jsi zodpovědná podle těba? Jsem, když mi jde netáhá dolů. <laughs> OK, OK, OK. Já, já jsem to mal hodnotit, tak by som ti povedal, že podle mě si... Keby som například Já ja bol tvoj frajer a záleželo mi, aby si mala dobrý život, tak já ja by som sa hlavne snažil, aby si sa ukludnila a trošku zastavila. Podle mě si taká, jako keď takovou hračku tak natěhneš takú, takú, takový drátik, pustíš a ona tak teda a tak jde ide, a prostě strašně rýchlo. Vieš, ne, tak to, to vyzerá. Ne, tak to, to mě vyzera. neznáš ještě. Tak no, je to možné. Taky, taky nejsi moja frajerka, tak tě neznám, ale hovorím, zvonku to tak vyzerá, zvonku. Jo. Že si strašně zrychlená. Ale baví se o tom, že to je ta čeština. No, to je proto, že Češi jsou strašně zpomalení. Portugáci jsou zpomalení. My no. Češi, Češi jsou voči ním brdě mm. Portugálci jsou úplně jak. Portugálci jsou, to jsou nejpomalejší lidé v Evropě. Je to, že mají maňána. Oni mají stále maňána, ale. Jo. Hele, ale. No, tak zpátky k těbe, no. V Itálii nemají maňána. Od rána do jedný. Pracovali. Potom... pracovali, potom nějaká pauza. Maňána do čtyř. Ale obchody, jo. Obchody, obchody, OK. A potom od těch tři, čtyř do, do sedmi. No. Co to je? No, ale, restaurace, to je nejvíc. Tam mají od třeba od, od, od nebo od do těch dvou. Maximálně do tří. Ano. Potom zavru. zavřej. Zavru, Zavřej. Ano. Zavru. A potom od, sedmi, osmi. Ano, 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 ano. Teraz obou v Toskánsku, vím, vím, hej. To úplně vyzerá to, jako to mrtvé. Trvalé ano. Věš <laughs> co je zajímavé? ty vlastně jako poloitalka hovorí, že jsou Češi pomalí. Češi nejsou uh, pomalí, ty jsou až moc rychlí. Tak, tak. Oni se vlastně nedokážou ani odpočnout. Tak. Ano, ano. Vlastně. To je presnější. Když jdou na oběd, na večeři, tak oni neznají to, že... Ano, mají... Vlastně nemáte předkrm. Mají jenom polívku. No jasné. Hlavní jídlo. Ano. Večeři, jo. A kdo má jest tých vašich 16 chodou ty kokos veď, Oni prostě neznají se sednout takoby ke stolu ano, s rodinou a, a má to jako a jíst. jíst. Jako Pomalu, ale jo, jo, ne, jo. každý den. Jo, jo. Jo. Třeba my, jsme za to hrozně ráda, že my s rodinou večeříme každý večer. Takže se sedneme. To těší těž, ano. ale... ne, to ne. Ne, vlastně ne. My se sedneme. Ne, pravda, pravda, my se sedneme a fakt jako večeříme a povídáme si. Ale vy, pardon, těším, Vy, my, no. Prostě jíte hrozně rychle. Ano u toho mobil, d, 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 to je všechno, já taky ano, alebo telka, já ještě telka, je mobil, špatný, a tady, večera. To je, to je já vám, ano, ano, ano. protože máme tady ty mobily, ne? No. To už je špatný. Ano. ano. Takže byste měli mít takovou tu chvilku aspoň ja jo, já večera? Vím, ano. Části epizody jen pro podporovatele se můžete těšit. Když děláš... Alebo tam se aspoň nehrajou, tam prostě to je akce a hotovo. Akce a Ale ale tady to musíš opravdu vydržet spousta hodin. Byla jsem vlastně první Evropanka. Ano. Pro Vixen. V 6 ráno, 7 ráno jsme začínají natáčet a já prostě nebyla připravena na to. A jo. Jino, dobrý plus, že ne, nemám tetování. Jo, ona má. Jo, jo, to má hodně. jo, hodně. jo, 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 a hodně. Nic, jo, ne? moje, to je krásná fotka, to je koho? Ježíš je moje. Pro tvoje, moje, o, okay, oh, to je hezké. No. je spolu, ale málo, protože... Ale nemáte ne spolu akci, jakoby. Víš, jak to myslím? Ano, jasné, dobré, dobré, víš, vám vám víš, Jak, okay. Okay. jak, jak voní. Tak no, To je jo. jasný, to je zakázaný a my to využíváme. Kdokoliv, tak oni za to budou sedět. Dobře, víš, to neví. se... A teraz tomu jedlu. Já jsem raz prešiel celou Itálii z hora až dolu na Sicílii mm -hmm. a pre mě nejlepší jedlo je, či mi to potvrdíš alebo ne, najlepšie jedlo je oblaze Rýma, potom Iskia, ta středná Itália zhruba, potom Neapol zhruba, ale Neapol samotný. Tak v Napoli, Napoli. Napoli já ja vím, tak Neapol. Neapol nebo Napoli, jako že jsi uh, Napoli. To je prostě, jako takto, ono se hovorilo, že vidět Neapol a zemřít, já jsem to chápal, jako že uvidíš taku takovou nádheru, že, ale to je, potom se zhodli s lidmi, co tam bolí, je ostatní, že to znamená něco jiné. Vidět Neapol, ten bordel, hnusné jedlo a všetko a zemřít, to platí. Mm -hmm co si myslíš ty? Najhoršia pizza pro mě, najhoršia, najhoršie. Ale to... brutální zážitek z toho no, Neapolí. No, odpadky, gengy černovské, kokos, je, tak hrozné, je, tak je, hrozné, Tam je to, tam je, mám dvě historky, jo, no, jedna jakože no. taková politická, nebo nevím. Pojď politiku, mám rád, no. Může se stát, že když jdeš do práce, no, když do práce, jako vrátíš se. v Neapolí. Vrátíš se různě v Itálii, jo, no. ale vrátíš se domů Máš tam někoho jiného, a už si nedo, prostě nedostaneš domů. Jako v bytě? Jo. <laughs> jako vážně. A důvody jaký? Někdo se to nastěhuje, alebo podplatí no, úradníkou, alebo... Ne, nějaký ty, takový ty lidi... Jo, my myslíš, nechceme to hovoriť. No, jasně. Uh, kamaráti z juhu. No ano, tam, tam to se nastěhují a už prostě čau, nashledanou. Nemůžu s tím nic udělat, protože oni nemají v tom zákonu. Uh... Vystěhování nějaké násilné, nebo alebo takže tak. Jako aha, fakt, hej. Policii nic nemůže, oni udělají hmm. takový, takový masakr, jakože, to no prostě mají smůlu. To ko, je kosta, tam se jako No, tady, no dobré, to nechceš. Dobré, no, nechcem, dole, Jako no, dole, poli, k tomu říkáme, ne, nechci ne, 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 nechci to urazit Itali, ale Torony, no. to Rony, to je prostě jakože špatný. A je, je tam taky taková, poviem to český, řevnivost mezi severom a juhom, jako no, a to je například na, Slovensku ne, východ, ne, západ. sever hej. a, a tam dole. Ano. I, oni říkají, no, my říkáme, že to jsou Torony. Ano. Oni říkají, že jsme... To ani nevím, jak, protože mi to nezajímá. To je jasně, jasně. Ano, věš, ano, ano. Toto na Slováko nezajímá v Bratislavě, co si u nás myslí ostatné Slovensko. Jo, ale to je brutální. Ale, ale my jsme tím. ještě na ta, o, no, ten no, příběh. no. Na Poli jsem byla poprvé. No napísa na to, lebo Napoli je teda brutus, no. No. Uh, byla jsem pozvaná v jedný italský show uh -huh. o politice, uh -huh. o, mafii, o, o mafii, a uváděl to jeden velice známý... Mafian. <laughs> ne. Uh, velice známý, jak se řekne český eh, Moderátor. Moderátor. Ho se Massimo, Giletti, Massimo Giletti, A... Byla jsem jednou, jo, a potom mi psal. Mm -hmm. Ten, ten on fakt byl slavný, jo. Mm -hmm. Je pořád. Ano. A napsal mi nějaké věci, ne? No. A když jsem byla potom uh, po druhé, mm -hmm. mm -hmm. tak dokonce pro mě přijeli uh, na hotel, mm -hmm. tak jsem sedla uh, do toho auta a že jedeme do nápoly. jo. No. A pak mě došlo, když jsme přijeli do, tý, do toho nápoly, že jaký houkačky, dělali jako na to auto houkačky a říkám, co to děje, ne? Jasně. A pak říkám, no oni s, uh, jedou sama celou dobu ty policajti, protože musí být chráněný od té mafie, ne? Protože on má ten pořad Aha, no, mafie, proti, chtěla, jakoby, jo, proti, jo, proti jo, no, jo, jasně, jo, Jasně. Aha, aha, aha. No, takže pro mě to bylo jako, že wow, aha. že vlastně jsem byla celou dobu chráněná osoba, chráněná, to znamená zájmová osoba. Když mě osoba. jako na vlak zpátky domů, Houkačky. Lidi, houkačky. Oh. <laughs> A to ostřejší neřeknu, že to je jasný. no, no, no to, si to, se necháme je. na hero hero. Ne, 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 nemusíme, ne, nemusíme, ale... Ne, dobrý. Můj názor, že nápolí, jedlo a tak je strašné, všecko teda potvrzuješ? Tak jsem to a, pochopil. Já jsem se ještě nestihla tam najíst. Ale počkej, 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 počkej. No. My jsme zrovna byli pozvaní v, v, dobrý rasovraci, takže to bylo super, ale nejeli jsme tam vůbec italské jídlo, takže to bylo azijské jídlo. takže Aha, potvrzuji. Napoli. Takže ne, asi. Já jsem tam mal pizzu, to vyzeralo, že do kidol také 3 cm cesto hnusné. No, a, not, a, na to, not, to nadrbal také rajčata, ktoré na štvrtky not, jenom, rozkrojil. No, no, také velké, nechutné. Napoli majú úplně jinou pizzu než jinde. No, ale tam, Napoli, tam maj... vymysleli, ne? To je no, na... ne. Napoli, pizza je úplně jiná než... Že to je nějaká kategorie. Než... ta naše italská. Než ta naše italská. z Prahy, myslíš? Oni, ne, to určitě ne. No, no. V Napoli mají Hrozně velký kréc. No, jo. Kraj, jasně, ano, okraj, okraj, ano, no, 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 no. Takhle to prostě je. Jo, na, jo, jo, na jo. polípice. A, a. ještě, no, tam taky nechutná. A, a je taková mokrá, no, jo, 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 vodová jo. a ingredience jo. jsou takové obrovské. Jo, všechno, nevím, Ještě to. tu v Prahe, co jsou Italové, my... počkej, pizza Bertoldi, italská rodina, tu si jde na Vinohradu u nás, robí okay. italskou pizzu severskou. Tak to mě musíš To je prostě, to je prostě pohádka. Dobre, tak jsme prebrali jedlo. Teda Počkej, ale můj taťka dělal pici, chápeš, takže to nemůžeš jako... Tvůj taťka? Jasně, my jsme měli pizzerii. Ako tam v Itálii? Ne tady, v Čechách. A... Aj... nad Orlicí. Aha, takže ne Praha. Proto jsme se odstěhovali. No, ano, to, to ano, to je ano, velký ano. příběh, dlouhý ano, příběh. Ano, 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 dobré, dobré. Jabloné nad Orlicí, ano. to je v Čechách. Orlické okay. hory. Jo, Orlické hory. Dobře Dobré, dobré, Pak mali pizzeri, teda? Máme. Máte? Měl jsem velkou pizzerii, restaurace a jeho jakoby, uh, penzion. Ano. Má taková velká roubenka. Poté to prodali a šli jsme do pardubic, kvůli naší škole. No. Uh, tam jsme chodili na anglické gymnázium. Byli jsme zlobivé a nedochodili jsme tam. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Tak jsme začali dělat v pizzerce. Ano, já že v pornu. Dobře, v pizzerce, no, to je taky na p. Ne. Dobře. A pak jsme se vrátili zpátky ano. do Jabloného. Tam otevřeli novou pizzerku, mm -hmm. šlo to, šlo to, šlo to, ale potom uh, se rodiče rozhodli, že to zavřou a teďka má jenom pizza shop, jakože dovoz domů. Ok, to rozvoz. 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 Ale v dobrém ne? stylu, v dobrém krásném stylu. Ok, ok, a vaši jsou spolu normálně? Ano, celých 31 let jako nám. Pekné, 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 pekné. Pekné, lebo já uh, ja som počul minule takú, takú, radu pre chalana, ktorý si hľadá holku, mm. že doteraz bolo také klíše, že má sa kúkať na, na, matku. Na matku. Dobre, a má sa kúkať na matku, ale len vizuálne. Že tak nejak bude ta holka vyzerať pravděpodobně, až bude staršia. Ale to je, novinka, vidíte, tak kravina, že nechápu. Ale novinka, ale tak to, u mňa to sedí. Všetky moje ex a tak, keď si porovnám, to úplne, ale úplne sedí. Ale úplne. Dobre, môže byť výnimka. byť Ale na, máš sa kúkať na taťku. Tej holky. Ne na, na tačku, na tačku, protože to... pokud má normální vztah s otcem holka, tak to bude dobrá holka, dobrá manželka a tak dále. Toto to máme... záleží. Keď ho ja. má porouchaný, tak to bude všetko na hovno. S máme totálně, totálně to blbé slovo, ale máme fakt krásný, krásný vztah. vztah. Krásný jako říct, že to je můj hero. Takže <laughs> Evelina Hoši bude dobrá Evelinka, pardon, sa, Bude dobrá Utečka, žena. To je bude dobrá manželka, môžete ju baliť. Můžeme rovno přejít k tomu, uh, aký typ klukaťa zbalí. Jako starší, mladší, namakaný, vysekaný, ale ja, je to jedno. Já ja, tak nemám typ. Nemáš typ? Uh, Mně nezáleží, jak vypadá, ale musí mít něco, jakože, když někoho potkám, tak víš, jako to musí jako něco. Myslíš, jako ne, taky na to nezáleží. Nezáleží vůbec. Dobře, to si prebereme na hero. Ale mě musí něčím zaujmout. Jo, takže nějaká chemie. Ale nevím, nějaká chemie určitě. Ne chemie, ale chemie. Nemusí nutně mať okolo třiciatky a byť bláznivé. Ne, je to starý. Velký, malý, to je jedno. Fakt, hej. Takže u mě to je ještě těžší. A musí být více žá. Více žá, nemyslím, že je více žá. Ale musí být prostě čakám, co bude. Je uomo potente, potente. Víš, co to znamená potente? Potence? Musí mít nějakou moc, nemyslím moc, Já, jako nad ale... Poten... Jo, ne, jo, jo, jo. Moc, ne. moc, mít no. moc. Okay, nemyslím okay. jako, že... Power, myslíš, anglicky jo. asi, okej, OK, okay, chrátem. ve, všech, ve všech směrech. Uh, oh, dobré, dobré, dobré. já mám power. Takže mají šancu jakoby všetci, kteří mají power a jsou nějak zaujímavý něčím. Yes. Dobré, okay. dobré. A uh, uh, je to u mě ty? těžký, já sama ani nevím, mýž. A ty myslíš si, že čo ponúkáš také zaujímavé, by ty do tej, do tej hry? Já. Dobré, si pekná, dobře, to vidíme, ne, to... jasné, dobré. A tak to je těžké, to je třeba trošku asi, ale jako čo ještě? Víš dobře variť, jsi verná, nevím prostě, si, si navždycky když si začneš s někým, tak ale to je prostě. Když si tak milu, to znamená, že... Jsi verná? Jo. Fakt, hej? Mm -hmm. Lebo... A i když u mě to je trošku těžký víš, a když dělám svoji práci a no. tak jestli oni berou tady tu věrnost nebo víš? Ne, to, sa nebere. to tak se keď nebere. Si, keď herečkou, to to nikomu tak vysvětli, to někomu tak to někomu vysvětlíš. Nečakám pred, že, že, že to je neverané. Keď to robí když někoho milu, tak udělám pro něj cokoliv, ale musím, aj, aj... musím to dělat, dělat já. jakože Já to chci udělat. Ty to chceš, než to máš zakázané. Ne Evelinko, prestaneš točit. Jo, nebo to ne. uděj něco ne když někoho miluju, tak miluju a mě opravdu nezajímá ostatní. Ok, ok. Mělám pro ně cokoliv, co chci já. A skončila by si s natáčením kvůli chalanovi, klukovi? Pokud by mi dal, co já potřebuju, tak jo. Nemyslím peníze, nebo takhle, ale pokud by mi za to stál, tak jo. Pokud okay. ne, tak ne. Výzva, výzva. Vůbec. Dobré, ne. dobré, dobré, ok, dobré. V poriadku. A teda, dobré, takže mu ponúkáš Nekonečnou vernost. Neponukám. To no, teda tomu, co bych už byl teda, jako jo. ten vyvolený, tak jako dáváš do té hry, která se volá. Závisle, jak to chodí, je to vždycky jinak. Je to vždycky jinak, nakonec. Mm. A vy jste známe s dvojčetem teda, aby se neplála s so sestrou, to se mi mm. naštudujem toto, to má fakt zajímá, mm. že to není. sestra. třeba sestra, do sestra, dvojčet? Dobře, ok, dvete? ok, okay dobré. Ako, <laughs> Biologicky asi máš pravdu, no otázka je. Já ja právne... můžu, ja můžu třeba udělat vraždu? A když oni jakože seberou tu DNA, tak máme stejný. Aha. Takže to jinak, jo, ale... můžeš je zavarit celkom, Dobre. No, ale ne. Um, takže zo uh, so, so, sestrou máte také jméno, že si rádi, rádi, si, si užíváte život, povedzme. Správně? jako party, nebo Také pápařmenky, povedzme trošku. Ale to bylo ráda hrozně moc. Jakože jo. A to, kdo by ne? Já ja těž. Jako kdyby ne. A to jsem byl starší. Akorát, jako ty. že víš, o, ty dáváš na ty sociální sítě jenom ty, nebo aspoň já. No. Dávám ty věci hezký. No. Já nedávám věci, kde brečím. Tak jasně, no. jasně. Víš, o, lidí, jo. Yeah. a některý lidi, jo. A to hodně lidí. To znamená, že... Brečej. Jo, já, jo, jo. já takový člověk nejsem. Proč? Proč bych to tam jako dávala? Takže chceš tím povedať, že dáváš vlastně len tu zábavu a ten život ten pekný ano, a že to vlastně vyzerá, že trvalé. Jako no jasné, jasné. My jasné, to měli jasné, vidět, lidi, že brčíme jako taková nejsem. A prečíš často? Já? Ja? <laughs> Lebo z Instača to vyzerá, že máš len jako live, jako se hovorí ruka sem, hore. Jsem chtělý člověk, takže prosím, jako často. Ano? Jsi človek, člověk? Já těž jinak. Já včera jsem naposledy brčela. Čo tě sral nějaký chalán? Ne Mamka, ne, mi nerepisovala. Mamka ti a... <laughs> a úplně si říkám, co když se něco stalo? A takhle ne, tak píšu i taťkovi, ten taky nic. Víš, ona byla asi tři ráno, tak asi, tak si proto. A ještě je zaujímavé, chcem to povedat, že jsme se bavili na cígu my samozřejmě nehulíme alebo sme vynimočně, že jinak mm -hmm. máme zdravý životní štýl oba já. Ja. Jsme se bavili na CIGu, že vlastně ty, jak jsi taká trošku zrychlená, jsem se tě pýtal, či nemáš ADHD, alebo takové nějaké těto moderné kraviny diagnostikované, které podle mě vymysleli pro děti, které neposlouchají, aby to nějak omluvili, hej? Že mají ADHD yes, vybavené. Jasne. To říkají, ale no, Já jsem to stal facku, abo jsem něco nemal ADHD, vieš, no. Jasne. ale už dneska je to ono. Tak ty jsi hovorila zajímavou věc, že ty jsi rychlejší a pre nás, lebo jsi ta raditálka. Máš tu, máš tu je, povahu svoju. Jasně, jasně. Jasne. Hej, hej, hej. hej. Tak jsem tam myslela, že Češi prostě jsou takový jako, já vlastně nechci vůbec urazit. Trošku. Mám ráda českých chlapů holky, jo. Já ja, těž. Ale jsou takový, teda, holky jakože, viac. no takový chladnější. Ano, ano. Protože vy jste jakože Počkej, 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 ale já jsem Slovák. My jsme trošku horkokrevnější. My jsme východnější. Ano, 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 My jsme východnější. Češi jsou studenější než Slováci. On vždycky, že východáci ne. Jo. A vždycky, když je západ, tak je to něco lepší. No ano, to je jasné, ale studenější trošku. Západ je. No jasně. Východ Východ je, bavíme se, Slovensko, Ukrajina, Rusko. Takže se úplně, ne, počkej, počkej. Jsou ne. emotivnější. Ne, ne, já můžu, můžu něco říct. Němci. Ne, ne, to je tvůj názor, ale můj názor. Slováci, no. pro mě jako Itálie. Ano, tak emotivnější, no. Rusko, Ukrajina. No. Chladní, jsou chladní, ale možná mají emotivnější. No. Vnitřně jako jo, ale. Ne na venek. Ale na venek ne. To je možný, okay. Těší to samý. Jo, dobré. Maďaři, taky trošku. Maďaři pro mě jako pro Slováka. Poláci to samý. Maďaři jsou citlivé téma pro nás Slováky. Oh, sorry. To vynecháme. To vynecháme. Dobré, ok. <laughs> já ja jsem international. Jo, no, já, ti já tě Ale... Já ale si tam žiju. No. Ale Itálie, Španělsko a tady ty, takový rychlý, víš? Jakože ano, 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 rychlý, áno, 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 rychlý áno, áno. myslím. Ano, ano. Nemyslím jako v otivírání. Já ti povím, že my, my Česky, Slováci, když tam jsme na dovolenke, tak podle mě se všetci divíme, jak ten štát vlastně funguje vůbec. Španělsko, Itálie, mi to přijde, že tam vlastně nikdo nic nerobí. To by se si ani ne... To by se zdi... To Tu, kdyby se mi pokazilo umývadlo, tak co by som robil? No, čekáš, víš. Čekáš, no? no. Ne, já ja to umím spravit. No, dobré, no. <laughs> ok, <laughs> ok, ok. Takže tak. Ach jo, dobré. E, pojďme, toto necháme public. To, to necháme na YouTube a pojďme k práci a k takým věciám, ne prasárně, ale skôr jako získač, kdo si nějaké věci povedat k, k pečku jako by nějaké názory jsme se bavili, tak si to necháme za paywall na Hero Hero, takže teda se lůčíme s YouTube. Velice zajímavé kousky mám. A boys, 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 kdo máte 4 či koľko tam po vás chcem, to je jedno kafe, tak si můžete vypočít Hero Hero, takže čau Takže dávajte. Dávajte platě, platě, já už jem bělý jogurt jen dva roky, už potřebujem se najíst konečně. <laughs> jo, to je hrozně no. moc hubený. No, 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 No zrovna nejsem húbený, teda. Dobre, no, tak dobré, to zase zamutal. Pikantní pokračování jen pro předplatitele najdete na sítích Patreon, Hero Hero a Spotify. Děkujeme za podporu Martinovi tvorby.